čtvrtek 9. listopadu 2023 jsme zase vyrazili na houbařinu, už to tak rychle neroste, ale přece se dá ještě dost nazbírat, takže to nebudeme zdržovat. Děkuji za odběry, děkuji za lajky, no a jdeme na tu houbařinu se podívat společně. Pohodlně se usaďte a právě začínáme. Thank you.
A máme tady konec dnešního videa. Děkuji za pozornost, děkuji za odběry, děkuji za lajky, no a uvidíme, jestli ještě vyrazíme na další houbařinu. Bylo by to super, ale uvidíme. Musíme to nechat chvilku vyrůst, no tak uvidíme. Děkuji moc za pozornost a těším se u dalšího videa. Ahoj. Thank you.
Thank you.